Lidi, vítáme vás u videa, no prostě. Kubo Stromiska a Láďa Chmelík. A hrajeme nějakou hru, to je jedno. Nevíme, jak se to jmenuje. Tak je to jedno. Tak jedeme. Tak začínáme kola. Jde to vidět? Nejde. Detonation. Double bar pin. Nemůžu za to, že můj Kuba tam má prsty. Vidíte aspoň kousek toho kola. Teďka spadl. Už to vidíme. Vidíme řídítka. Teďka vidíme, jak se rozjíždí. A teďka udělali hopla. A málem udělali bum. A teďka uděláme bum. Mami neví. Nevíš co? A teďka letíme do trubky, který vůbec nic nevidím. A vylítáváme a letíme a padáme. A zatáčíme. A čučíme. Je to nádherná grafika, ale tenhle mobil jí nemá. Takže to je šmůla. Víte? Je to úplně nádherná grafika. Jo, teďka to vidíte moc dobře. Kubo, neděj mi tam ty velké otáčky. Pak to vypadá hustě a to je špatný. Víš? No, hraju tu takovou menší dobu, takže už vím, jak se to má všechno ovládat a takhle. On to neumí. Dělá to, že jo. Ale neumí to. To bys asi nedal ten bar flip. Vám je slyšel. Ach jo. A udělal boom. Ir bomby. Vidíme kolo a vidíme řídítka. A vidíme kolo a vidíme řídítka. Taková mini kravinka to je prostě. Já jsem mu překecával a jde hrát Minecraft, ale ne. Teda, natáčím Minecraft. Já taky, jeli to. Tak a teď si dáme jinou hru. Tak čauky. Ne, vlastně ne. To jsou jeho všechno hry. Tak. Co bychom si mohli dát? Dáme si Viktora. Kde je to Viktor? Voják, seržant, poručík, nadporučík. Ne. Počkejte, vážení, krknu si. Takový prasa. Hej! On se krknul. Tak dej hrát, Kuba. Palec pryč, říkám. No, a je tam druhý. A je takový směšník. No a je tam třetí. A jeden bomby. Co to je za akční figurku? A jmenuje se to Viktor. Skáče to, plaší to holuby. Skáče to, plaší to holuby. Tak vidíte, doporučuji tuhle On tě chytá. On nás nějaký chytá, hajzlik. Nedoporučujeme to stáhnout. Je to až od 18 let. Nedoporučujeme to miminům, ale... Ani pro mladistvé. Jenom pro dospělé. Jako jsme my. Vidíte tamhle ikonka a on ho honí takový grázl. Teďka tam bude možná. Vidíte ho? Vidíte ho? To je lovec. Ne, tohle je ten náš kámoš. Teda to jsme my. A tam ten jeho kámoš je hajzlík. A skáčeme jumping. A jako vždy pán náš uteče. Ne. Akorát, že on neumí skákat přes zdi, víte? Kdo? No ty ne. A přes co skáču? Hele, a už jsme tam. A tamhle ten, když od nás může dohnat. Tak dáme se ještě 2 kola. Trofis číslo 2. Tak, tady máme nějakou poutávku. To nemusíte vědět. Ale mě ano. A tady je ten, co natáčí. Já natáčím. Ne on hraje. Aspoň se kouknete, co si máte Tak ještě stáhnout. 15 sekund. Tohle je pro mimina. Tak to stáhávejte. To je kočka. Ještě 4 sekundy, vážený. Už žádná. Tak. Stáhneme si to?